díky finančním prostředkům z integrovaného regionálního operačního programu se Národnímu zemědělskému muzeu podařilo koupit, zrekonstruovat a vybudovat novou pobočku v dolní oblasti Vítkovice v Ostravě. V současné době zde návštěvníci mohou spatřit expozice depozitáře zemědělské techniky. Máme tu expozice, které se věnují potravinám ze všech úhlů pohledu a všemi smysly. Připravujeme atraktivní výstavy a akce pro veřejnost. Bez evropských dotací vlastně by to nebylo možné, protože je to muzeum na zelené louce, které vzniklo přímo díky tomu projektu.